Dobrý, už to vem vlevo. Bárdej, dokumentuje tě. Já tam ty, já ti se za chvilku vyklopí, David tam leží a ti dva pátnu. Tak dvakrát. Dobrý, dobrý. A ne nás unáš. Ahoj. Vlevo, vlevo. A dobrý, už nedělení. Ta Mary se do toho dala, Peťko. Jsi odpočinula a frčí. A nám to teďko taky pofrčí. U nás zabírá jenom Katka, takže nefrčíme. Ježíš Marku, ty jsi s tou uměl tak vybrat. Že? A ještě jednou ta Katka, vezme ti pát. Vlevo, vlevo. Honem, honem, vlevo. Honem, honem. Hone, dobrý, vpravo, vpravo. Vpravo. Ať nenahrazíme. Vem ho a my ti to dozvíčíme. Ale já už mu to pádlo rovnou vemu, protože on stejně nepoužívá. Jo, to je krásné. No, to je super. No a jak to dopadlo? Nepotopili jste, jo?